pokračuj. Tenhle je dobře. Co ty, Čendo? Počkej, jeď zpátky. Konec. Ještě. No, já beru tohle. Tohle bereš? Jo. Já tohle. Tady to. Tak my už máme vybráno, ale... Je to komplet. Chceš to ukázat? Jo. Za mě vybírám tady to. Pyro není zločin, prostě je dobrý, beru to. Co ty uzva? Já vybírám kluka na lomnickým štítu. Jo, Radek Kocman, jo? Radek Kocman. Já vybírám Petra Beránka. Pláka za mě. Vydržte. Ty poradě. Kle. Jo, líbí se mi tam, že tam je ten Vala na těch zádech. To je stěžejní kámen tohohle týmu a myslím si, že to by to mělo vyhrát. Díky.